це філі упалив студент. Це ще? З філософії. Не, брато, не під музеєм. Я себе ковся готово. А проч? На протест проти окупації. Promiňte, vy jste... Považ. Ty mi to moc lidu. Uzimno! Vezměte ji zatím na šestnáctku. Zdrželi se jakýchkoliv akcí, které by mohly vést k eskalaci politické situace v Československu. Já letím. Sakra! Slova, dělej se! Co udělali? Tohle vylepovali po městě, Sudrumar. Jedinou útěchou v mém žalu je mi vědomí, že můj syn obětoval svůj život pro svou zemi, pro pravdu a svobodu. Věřím, že oběť mého syna nebude nikdy zapomenuta. Udělá snad tohle normální člověk. Normální? Co je podle vás normální? Že se po ulici prohánějí tanky? Nebo že vás ve městě na chodníku můžou zastřelit? Jan Palach si chtěl polít zvláštní kapalinou vyvolávající takzvaný studený oheň, ale někdo mu podstrčil místo toho benzín. Tak došlo k upálení. Tomu přece nikdo nemůže věřit. To je to úplně jedno, ale mě to klidně otisknu. Chtěla bych toho poslance Nového žalovat pro urážku na cti. Vyšetřování ještě neskončilo. Nový se bude hájit tím, že pravdu zatím nikdo nezná. Ježišmarja, každý přece ví, co jim na Palach udělal, ne? Chci se vás zeptat, jestli už Palachovi mají advokáta. Paní Burešová, jste opatrnější. Teď kromě pár článků v novinách nemáte v ruce vůbec nic. My jsme přišli o všechno, chápete to? Do prdele! Zajímala by mě jedna věc. Proč to děláte? Opravdu. Vy přece víte, že to všechno je lež. Je pravda to, co je prospěšné pro lid. Měl byste odvahu to říct, ty paní Palachové? Když už nemyslíš na sebe, tak myslí aspoň na holky. Právě na ty myslím. Že mají být slušní. Sami už tomu nevěří.